Čau lidi, tady je Michal a já se omlouvám, já se jenom tady skovám. A hnedka uděláme úvod, já jenom teďka zdrhnu, protože tady máme jednoho. No, teď jsem zemřel, nevadí. No nic, já vás tady vítám lidi, začínáme novou sérii. Jmenuje se to Zabiják Minecraftu, máme hrát. No a my si máme pro věci a zabít toho šmudla. Kde je? Máme i blbý věci, ale i tak ho zabijem. Lehni. Ježíši, my jsme dostali. Ještě se k nám nedostanu. Já mám zavřenou bránu, ale kdyby se k nám dostali, tak jsme v hajzlu. No prostě jsme někde. Začínáme úplně novou minihru. Máme tady kolo štěstí, máme tady všechno. A raid do nás nejde, protože my tady nemáme nic. Že my jsme vlastně bezpeční. Takže my si jenom počkáme. Takže. Yes, máme tohle, to se tady někam vyvěsíme. Já si nasadím věci a jdu pomoct villagerům. Ale vezmu... To je kráva, Já si jen skočím pro normální věci, protože tady máme úplně všechno. Něco, co ostatní nemají. Vlastně já jsem zapomněl, že musíme mít na sobě tenhle... Já se omlouvám, já se mám efekt. Abyste viděli líp. Lomeno... Efekt a po... Tak. A jinak doufám, že jste vyřešili tu haranku, ještě než to tam dám. Tak víte, co to bylo? Já vím, že jste byl jeden výherce, kterýho jsem našel, on mi to řekl, ale nic nenapsal na to, co chtěl. Tak já nevím, takže můžete hádat vy, můžete hádat dokoliv. Jo, byl jsem taky na portálu, kdybyste se dívali, proč mám tolik věcí. Tady maso propečené, maso nepropečené, to už tam máme, kůži, banery od těchhle těch a šípy od nich. No a my jdeme jim pomoct tím pádem. Protože bude muset. Luka šíp nemáme, vypneme tady. Jo, pozor, ono to začne hořet, to jsem nechtěl. Třestaň. Ono to dělá pořád tohle. Já si tam musím dát buď koberce, nebo nevím. Nechám otevřeno, tam by se nikdo neměl dostat. A kde jsou? Tak, teďka buď dostanu na buben. A nebo to zvládnem. Jenomže... Jo, už začíná raid. Lidi, já si ještě vezmu jednu věc. Jo. Lomeno, efekt, apo. Ne. Kdybyste se dívali proč, tak aby jsme zabíjeli na jednu ránu. Tak. Máme jich i brnění, nice. O, tady. Emeraldy, nice. A jsou nějaký speedovaný do prčic. Víte co, mezi tím si tyhle ty všechny věci necháme tady. Takže k ničemu nepotřebujeme, já se pak pro ně vrátím. Jdeme jen zvládnout ten raid. Kde jsou? Jako to mělo být všechno? Já si myslím, že tady ještě někde budou. Ještě tady jeden musí někde být. A my ho dáme. Dneska takhle máme na začátek let těžkou věc. Raid. Tady je. No jo, na mě nemáš ale. Tak. Raid končí na chvíli. A ne, ten už skončil jo, takže tady někde budou. Ale emeraldy beru, kamarádi. Potřebujeme něco k jídlu, jinak zemřem. Kudy tudy? Mám nejhorší meč na světě. Je tu ještě někdo? Kdo by se mě chtěl rovnat? Skončil a já jsem teď dostal přes zubu. Tady jsme zachránili villagery, můžeme si zatleskat. Wow! Tak. Již když jsem to nečekal. No nic.
vezmeme si věci. Jinak se omlouvám, že jsem si vzal tyhle dva efekty, ale tyhle ty nám zůstanou na pořád a já už žádný nepoužiju. Nějakou knížku, dostal jsme. To není, no, blbý, je to červený. Ale i tak si to vezmem. Cože, ani je vykradli? Nebo jsem si spletl bydlení? I to se stává. Ale rejt už není. Za to se vrát. Tak, tak, tak. Máme emeraldy. No tak si to půjdem klid do čestek. A dal bych si klidně další rejty. Já bych si klidně vydal na výpravu. Víte co, druhý díl bude tak, že prostě půjdeme na výpravu na dalekou cestu. Jo. A zkusíme najít něco rejdovýho. Doufám, že tam nikdo není. Nechali jsme to odemčený, takže já vypnu déšť. To mě nezajímá, já jsem to déšť. Tak, máme tady lukostřelbu, bojování mečem, jídlo. Tak. Já si to radši uklidím do mojí normální čestky. Mám hlad. Tak, jsem najedenej. Tak. A jinak jsem tady nevyráběl nic, všechno jsem si tady všechno to je od modu, který by vás bavili. No, ale tu si nechám tam málo diabety. Tohle to dám sem. Takže armor sem. Sem je klidně mohla jít ta knížka. Tak. Tady ouk a i tak ho tam dáme. Tady bude vlna. To dáme sem. Asi si uděláme něco na vlnu. Na maso máme tady. A vlastně to můžeme dát vypéct. Rejdy. Ty půjdou sem. Ještě emeraldy. Emeraldy půjdou sem. Tak. Když to máme krásně rozstřížený, já to dám tady sem. Jo, mně to nefunguje, ale nevím proč. Ono mi to zmizelo. Nic, tak to tam dám znova. Ale až příště. Až sežene víc železa. Ovečku nepotřebujem. Nepotřebujem. Poumíl. Ten je dobrý. Jdeme do výhřivky. Malá výhřivka, ale dobrá. Tak. Tak co, kdybychom si vypravili teďka na výpravu. Tak. Já si tady vezmu jedno nebo pár sena. Tak. Říkám jenom pár, jo, nesem toho přehánět, protože mám toho málo. Stejně jsem všechno vykradl od vesnice. No nic lidi, jdeme nahoru a jsem rád, že dáváte mi ty odběry a jestli chcete slyšet ty tajemství, třeba jak dokážu rozsvítit světlo bez pomoci torček, jak to dělám vlastně, tak vám to všechno můžu ukázat. Ale musím vědět o tom, že vlastně na mě koukáte, takže potřebuji ty odběry, abych věděl, že na mě koukáte a hodně na mě koukáte, tak. Potřebuji těch 1000 odběratů, aby se mohli jít dál konečně. Tak se jdeme na výpravu, no. A najdem. No, to... Když najdem diamant, tak já mám tady vlastně kolo štěstí. Takže jdeme hledat diamant, žádný takový. Jo, crafting nemám. Tak to jsme trošku v háji. Železo. Tak si natěžíme. Proč by ne? Máme železo, tak. Kde je to železo? Vidíte to lidi?
No. Tak odtud se živý nedostanem. Jinak tady vám dám fotku nakonec, kam jsem se dostal. A budete si dělit, protože jsem našel zakázanou místnost, kde vývojáři tam to zakázali, ale já tam i tak byl a byla tam i entita. Nemohl vydržet dále, protože popravdě nechtěl jsem, aby spadl ten server, když jsem si dal takovýhle hodně práce. Brkinka, já jsem levej. Jinak ta entita za mnou chodí večer, takže já mám štěstí, že ji můžu zdrhnout. Abyste věděli, proč za mnou chodí večer. Já jsem totiž tam něco napsal. No, ona mi sebrala všechny věci. Abyste se nedívali, proč to takhle udělala. No, konečně nějaký stromy, takže si je natížíme. To je škoda, že to nemůžu nějak vytěžit. Ale zkusit to můžu. Nejde to. Oni stejně jak zemřou. Takže, takhle. A říkám, ten, kdo z vás bude výherce, tak je to na vás, ale tak mi napište, co mám tam říct. Jo, ale musíte nejdřív zvládnout tu hranku. Jinak ten, co mi to napsal, udělal to dobře, je to tak. Takže se můžete klidně po něm opičit. Ale, tak, tady se rozhlídnem. Jungle biome. Vlastně tady to znám. Tady už jsem někde byl. Jenom si nepamatuju, kde přesně. Když najdem jeden diamant, to což najdem. Jak vidíte, doly tady jsou, ale jsou tady špatně udělaný. Ježíšku na křížku, co ty tady? Co ty tady? Tak. Našel jsem něco dobrýho. Jak to, že to z nich nevypadává? Co to? Tam mám jen u breaking, to by děje. Buďte seklí. To se bojím, že ne. A nebo se něco stalo. Našli jsme doly, tak ty proskoumáme. No nic, já to tady teď ukončím. Děkuji, jste se koukali. Dejte odběr, like a zvoneček. Nezapomeňte sdílet tohoto video. A já budeme tady v dolech a sebereme spoustu čestek. Tak já se teď sám loučím a do všechny ty hry zase. Ahoj. Thank you.